Hráčem dnešního utkání vyhlášen podle hlasování fanoušků dnešní oslavenec, který má 28. narozeniny, Tomáš Malinský. Tomáš, je tady vaše trofej. Gratuluji. Komentátoři mluvili o tom, že to byl možná váš životní zápas. Co vy na to? Já nevím, životní zápas určitě ne. Já bych byl rád, kdybych třeba nějaký takovýhle výkony třeba v nejbližší době mohl zopakovat. Ale chci říct, že zaplať pamu, že tady bylo video, protože kdyby tady to video nebylo, tak jsme za hlupáky. Tam odpískaná penalta, na druhé straně zároveň neodpískaná penalta. Zaplať pamu, že to takhle dopadlo, máme 3 body a můžeme si ji zakřičet. Matěj Hnousek říkal, že jste ho fauloval při tom momentu, tak váš pohled na věc? Tak já nevím, jestli je nějaký nový pravidlo, že když někdo někomu podrazí nohy, tak to faul není, to nevím, to je možná nějaký nový spartianský pravidlo. Tam byl jasný faul, on mě kopnul do nohy, myslím si, že stejná situace byla na Slavii, kdy vlastně faulovali olomouckého Junise. To byla totožná situace, takže za mě jasná penalta a Matěj Honosek si musí přečíst pravidla a aspoň se dozví, co je faul a co není. No. Pojďme k těm gólům. Vlastně gól do šatny jste dal. Byla vaše první myšlenka hned střílet, protože Nica tam udělal krok? Já jsem viděl, naváděl jsem balón, říkal jsem si, že konec prvního poločasu, že prostě zkusím vystřelit a shodou okolností brankář šel napřed a dopadlo to tak, jak to dopadlo. Musím říct, že jsem si to takhle přál, chtěl jsem vystřelit a jsem za to rád, že Nica šel takhle napřed a že to skončilo bráně. A u toho druhého gólu, jak velký podíl na něm má střílející Petr Musa? Jo, strašně velký, protože já jsem udělal nejdřív pohyb pod sebe, on na ten můj pohyb první nezareagoval a vlastně pak jsem si cuknul jakoby dopředu a on mě krásně našel. A musím říct, že člověk si myslí, že to je jednoduchá situace, ale musím se přiznat, že jsem se dost bál, aby to neskončilo třeba nad bránou. Že ta druhá situace byla těžší než ta první? Myslím si, že určitě, protože při té první jsem zavřel oči, napadl jsem to a tady jsem musel chviličku přemýšlet. No a když přemýšlím, tak to někdy dopadne neslavně. Tomáši, díky a gratuluju k narozeninám. Děkuju moc.